Byla jsi to ty. Byla jsi to ty, že? To ty jsi byla u sultána, co? I teď přicházíš od něj. Mluv! Irem, já... Tak odpověz! Jak jsi mi tohle mohla provést? Řekni! Tobě jediné jsem tu důvěřovala! Tenhle palác otrávil i tebe! Jak jsi mi to mohla udělat? Tak mluv! Irem, prosím, zadrž! Zmiz! Já ji zabiju! Zabiju ji! Padej! Proto jsi mě zaprodala, a? Pro tohle jsi mě zaprodala? Pohleď na mě. Tak se podívej! Zpřímit se, sklonit hlavy, tak... Pomozte! Hirem chce zabít Gilny Hall, rychle! Buďte tady! Ať tě Bůh potrestá! Zrádkyně, jsi zrádkyně, zpět se! Nech toho! Tak přestaň, vždyť tě děvče zabiješ! Na zmiji, tak pusti! Ty se zbláznila? Ano, zbláznila. Udělali jste mi to na schvál. Skončila s Gilny Hall, Hirem tě zabije. Mlčte! Hleďte si svého, no tak! Co je to za nestydatost? Mluvím s tebou, podívej se mi do tváře! Podívej se na mě, říkám! Provedli jste to, abyste mi ublížili. Přítelkyni jste poslali do sultánovy náruče. Byla to schválnost. Pozor na ústa. Jak se opovažuješ takhle mluvit s válide sultán? Čím si to zas odpykám? Znova mě otrávíte? Znova mě hodíte do žaláře? Setnete mi hlavu? Tohle je harem sultána Sulejmana. Ty, Ajše, Gilny Hall nebo kterákoliv jiná jste konkubínami. Tento řád funguje už 1000 let. A bude i nadále. Stala se s matkou. Není ti už trapné vyvolávat skandály? To ti nedovolím. Dáje, vezměte mého vnuka od té ženy. Dokud nezmoudří, zakazuji jí k němu přístup. Prosím, neberte mi syna. Prosím. Prosím vás, válide, slitujte se. Slibuji, udělám, co budete chtít. Neberte mi mého syna. Udělám cokoliv chcete, cokoliv, všechno. Neberte mi ho. Prosím. Prosím, neberte mi syna. Naposledy, Hirem. Příště se neslituji. O této ostudě se dozví i můj syn. On pak udělá, co bude třeba.